Janek byl předchozí majitel tohoto vozu, teď je to moje. Janek řekl, zlikviduj to. Likvidace vozidel Morava, dobrý den, zavolal na správné místo a říká, hele, jestli se chceš trápit, já vás všechny budu potřebovat. Vy jste totiž internet. A internet je co? Neuvěřitelná studnice rad, mouder a hlavně zaručených pravd. Jo. Já, toto, Čechyše Golden Hande, já jsem Lukáš. Znám Franto Tiffany Langa z olomouckého autoservisu Dopo, které říkal, že pokud se člověk naučí servisovat Renaulty, tak už pak zvládne všecko. Fouklo mu tam těsnění pod hlavou, už se rozložil mění motor. Chytrý, jednoduchý. Ale té doby to nejede. Vás všechny, celé můj internet, teďka použiju k tomu, abychom v následujících dílech této Peugeotí série opravili Peugeot Partner. Jo, tady těma rukama. Ano, to jakože jede. Byly tam tyto chyby, co se povedlo vymazat, takže ono už to, jo, vlastně startuje, běží, jede. Nicméně, chová se to tak, že jak kdybyste měli 20 koní místo 55 kW. Čekaj, jak se to dělá? Vyskočíš, jo? No, to jsem moc lustý. Tak, sada reťáků. Tak, na všechno možný i nemožný, na super široký sortiment francouzských motorů, který se vlastně už nikde nejezdí, takže to je to pro mě jednoučilová věc a myslím si, že já budu potřebovat toto, tady tu, toto a toto, jak všechno ostatní je na něco jiného, ale to stačí, protože pomocí této hezké, tak, prašničky. To možná opravím. Tak, krok jedna. Svíčka, to je celá od betonu, první. Abych se dostal k úvrati. Takže začínáme. Hodinky vybitý, telefon takřka vybité. Jsou tady na hostování. Protože já nemám hotovo furt. Takže here we go. Obnažený, oddržákovaný. A když mě nejde horní uvrat, že to mám dofixovaný a vypadá to tady, že tam je skutečně pohyb. Že to nebude zaaretovatelný ta klika. Ale teď já se musím najít tady v těch připravkách, podle mě je to tady ten. A musím ho dostat tady dole. U filtru by měla být díra, kterou to vlastně jakoby spojím takhle do setrváku. Jakože, takže zafixuji setrvák proti bloku. Ale trefit se tam, respektive vlastně ani tu díru nevidím. Nikde zatím. Takže se mi tam i obtížně trefuje vlastně. Tak, když jsem si sundal kryt s vodou, abych se tady mohl mrcasit s tímhletím retačním přípravkem a chtěl se tam se trefit, tak jsem odhalil aspoň důvod, proč to trochu je cítit v kabině ty spaliny. Takže úkol číslo 57 je přetěsnit tady tu parádu. No, ale teď se tam musím dostat, protože úvrat na prvním válcu bych měl mět. Teď se tam musím nějak poskládat tady s tím šperhákem uchvatným. No, tak asi po hodině snažení je výsledek ten, že já tam prostě nejsem schopen se tím arťákem nějak dostat. Úvrat jsem kontroloval 3 milionkrát, ale prostě ne. Takže tady ta sada, připravek, co tam je, co je i v předpisech 132 QY, nebo jak se jmenuje, zapomněl jsem to, tak tam je, respektive já ho teďka se tady snažím prošturbat dovnitřku, akorát prostě nic, takže zatím to vypadá, že jsem 17 stavek vyhodil z okna a hodinu práce, no. Co ale vím už teď s jistotou, tak skutečně tohle kolo, respektive je to mimo díru. Takže ano, je to špatně, to auto má špatně nastavený rozvod. Ale já se do toho nepustím, abych to rozebíral, dokud to nezafixuju, jak se to fixovat má, což je tady, hle. A to vůbec nevím, jak udělám prostě.
No a vzhledem k tomu, že já nejsem schopen se tam vůbec s ničím, jsem ve správné díře, jo, ale prostě ani tam nemám, ani tam necítím zub, že by tam prostě někdo, jo, že bych tam prostě něco zadrhával, prostě chodím po hladkým materiálu, tak je zpátky teorie o jiném setrvačníku. Takže já se asi pro dnešek vzdám a začnu čmuchat, oslovím zítra Peugeot, jestli to auto má ten setrvák nebo nemá, protože jestli že nemá, no tak jsem v kelu a prostě budu muset sehnat jiný setrvák, aby ho vyměnil a poté podle něho nastavil rozvody. Jo, protože ono evidentně to fakt jako uhlí je o trochu, o zub možná, o dva. To zjistím, až se s tím zatočí, ale prostě tady to není jak zafixovat. A teoreticky to fakt může jako i trochu blbě číst, že jo, díky třeba jinému otvaru zubu, nebo jinému rozstupu zubu, nebo co já vím, takže snímač otáček může být skutečně popletené, no, takže zábavička, no. No, takže je čas hledat díru. Mám ju. Jakože toto je setrvák. No. Máš setrvák, ale nemáš tam díru v setrváku. Mám setrvák, ale nemám v něm díru. No. Takže. Takhle drž a teď je čas točit motorem. No a vypadá to, že mám díru, toto je díra. Vtipný je, že ona není horní úvrati. No, není. Znovu, když to půjdem zpátky. Jo, dívejte se, kam jde šroubovák a hledejte se mnou díru. Tak. Tak, díra je tady. Asi to vypadá. No. No takže takhle by to mělo být zaaretovatelný. A tady bych měl být na díře, teoreticky. Takže tam musím... No a teď už to nechápu vůbec, protože jsme mimo uvrať. Vačka je zaaretovatelná. Kamera říká, že jsou na díře, kam se teda nemůžu těm přípravkem samozřejmě probojovat. Ani jedním z nich. Ani tím menším průměrem, který by tam neměl patřit. No nicméně, pak by to znamenalo, že ten motor je načasovaný dobře. Jakože kliká versus toto. Nedává to smysl. Tak, ještě jeden pokus. Takhle to vypadá, tohle je že díra v bloku a ta tmavá věc, toto, to je díra v setrváku. No a já když to tady odšpuntuju, jo, takže takhle bychom měli být jako, jo, díra v setrváku, rozumíme si. A tady jsme zaretovaní. Tak já to odšpuntuju a zkusím s tím ještě párkrát zatočit a zkusím najít jinou díru. Jestli tam náhodou ještě se něco, jestli mě něco neuchází. Jo, opakovaný točení motorem. V tom setrváku je jediná díra, to je tady. Dobrý den. Jo, tak. No. Ale jsme, vychází to, ještě já si to nakreslím ještě a myslím si, že to je tak odvazu by rozdílný od úvrati. Tak, teď jsem v horní úvrati, teď začala, jo, a sledujte, kdy se bude šroubováček dostávat dolů. Až teď. Teď jde dolů. To otočím. No.
Tak už se jde dolů. Tak, jde dolů. Jo. Jo, a ještě když tím potočím, abych byl na středu díro. No, skoro takhle. Tak to vychází vlastně o zub. Jakože rozdíl nastavení, jakoby značek proti rozdíl spojení vačky a kliky je jeden zub. Toč zpátky. Dobře, točím zpátky. Akorát, že mi jeden nedostal do hlavy. Jo, teď jsme, takhle jsme teďka. Se vracím. Ne. To myslím špatně. Počkej, dívej, já vracím se do úvrati, jo? Ještě furt nesu úvrati. Teď jsou úvrati. Jo? Tak, teď mám, Ta velkou, tu velkou díru nemůžeš brát jako dogma, vole, tu přece nemůžeš aretovat, ty musíš mít díru a díru. No. To je blbost, ne, vole. Ty musíš mít, vole, nějaké přípravy. Což takovou špičičko. Toto. Tyhle ty musíš asi zaretovat. No, to nedáváš smysl. Dobrý den. No, jako to by v podstatě dávalo smysl. Takže zpátky na stromy, jo? Tato teorie není blbá, logicky. Takže toto zpátky sem, to bych se samozřejmě musel vyhodit ten... No. Co? No, tak. Já se tady budu šibovat do prdele s kamerou. To je jeden. Jo, tak. Tak hele, uvrať, jo. Tak jsme tam. Ne? Tak, teď jsme tam, jo. A sledujte. Tady proti té značce. Tak. Furt ne. Tak. A teď mám díru uprostřed. A jsou tady o zub. Takže rozdíl na časování toho motoru. No, když to znovu spojím. Jsou tam, jo. Takže rozdíl na časování motoru oproti uvrati je jeden zub. Tak a já se vzdávám a prdím na celý fixování kliky. Tady proti té mé značence jsme o zub, respektive jsme v uvrati tady, jo? Takže reálně tady bych nestrčil. Já. No a teď dívejte se tu parádu. Tady je značka a tady je V-čnělek. Takže klika je teďka. Za prvé víme, že jsme v horní úvratě na prvním válcu, za druhé takhle je to správně, ale v tuto chvilku by ta klika nebyla zaaretovatelná přípravkem. Takže tam je teoreticky skutečně asi z nějakého důvodu jinak setrvák a já musím přesadit vačku, protože to je prostě rozčasovaný. Tak, mám tady pána se na pozadí se zpívacím talentem. No, počkej, ale teď já když to... Počkej, já si na to posvítím. Co je trošku pocit. Tak. Jde o to, aby se mě nepohl ten... Řemen, jestli mi rozumíš, na té řemenici, důle. Co? Je to hloupý? Že? Že mi jde o to, aby se mi nepohl ten řemen důle. Jsem ještě, jak mám přidržet.
Tak a teď jsem ho, jo, víte ten bílej, teď jsem ho posadil o zub, tady jsou na aretaci. Teď se podívám, jestli jsou, tady se mi to nepohlo. Nepohlo. No takže teď je čas to napnout, tady tím šperhníkem, a zatočit s tím, no. Tak na po 55. zatočení to sedí tady i tady. Fun fact, já uvažu tenhle ten zobáček a ne tady to vybrání, což nevím, jestli je úplně dobře, ale prostě tady ten toto, což ve skutečnosti asi vypadá, že to není žádný zobáček, když potom takhle přejíždím. A to je to divnější, že když se čije tady. No, toto je každopádně přesně tato poloha, je horní úrať. Tak teď nevím, no. Přátelé, kamarádi, nahrubo zestavený, tady všechno posacvakávaný, pospojovaný, plyn ukotvené. Motor ještě mám povolené tady, že matka, jo, sem. A multiřemen jsem tady zahodil, že teďka to nedobíjí, neservuje, nedělá nic. Ale to mě nevadí, protože mě hlavně zajímá, jestli to štěkne. Já jsem sice neudělal nic jiného, než že jsem přesadil zub. Točil jsem z té místě na všechny strany. Respektive přesadil jsem to o zub. Tak jsou teďka jako zvědavé, no. Naskočilo to jako předtím, bych řekl. Co je vtipný, že mi nesignalizuje, že nedobím. No, začíná se to třepat jak drahý pes. Ježiš. Dlouhý den pro mě, než roubovače, že tady jsem zapomněl poslední kus vrcajku, který jsem neuklidil, takže napravím, připojím baterku, no a jdem se svíst. A otevřeně přiznávám, že jestli to bude blbý, tak to snad hodím ze skály, protože je pak jako na místě si pak říct, že je dobrý najít okamžik, kdy už stačilo. Zatím to stálo bambiliardu hodin a já jsem objevil třeba tuto věc hezkou, no. Takže tak, no. Podlahu, jo? Jsou na rovince, naprosto bez zátěže, ta věc prostě nejede víc jak stovkou. Jako je to trošku lepší, já držím podlahu furt celou dobu, jsou na rovince, ježiši. Jakože je to jako pocitově o dost lepší, než to bylo. Je to základní motor, jasný. To jsem na rovince, jo, na německý toho dálnici samozřejmě. No. Pod mám podlahu. Jakože jo, je to základní motor, takže ono to jako nepoletí. Kdo ví jak. Je takový podivný, to je zase ten průchozím výfukem. Já nevím, já se s tím tady svezu ještě párkrát, a pak to asi prohlásím za vlastnost, jako já vím, možná jsem na cenu neočekával, jsem čekal, že si z toho sednu na zadek, že budou koně instant, ale když tak o tom přemýšlím, tak to vlastně na jako entry motor asi nejde blbě úplně, no. Jo, mám tam dvojku a plný plyn. No, jakože ve vyšších otáčkách se to hýbe. V těch tady je úplná tma.
Ale to už možná podle mě bude dělat spíš ta kombinace toho idiotského vzduchového filtru a toho zbytečně průchozího výfuku.